Vážené dámy a pánové, největší město Nového Zélandu se jmenuje Auckland. Žije v něm přes 1,6 milionů obyvatel. Kvůli jednomu případu COVID-19 tam vyhlásili týdenní lockdown. Pro srovnání. V Česku máme v únoru 2021 aktivních případů COVID-19 skoro 148 tisíc. Lockdown se tady měl vyhlásit už dávno. Ale pozdě než vůbec. Mějte se hezky a střízlivě a buďte opatrní.